Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Last Epoch a dneska se teda podíváme na Aberrota, což je teda samozřejmě peňákobos právě tohodle peče, toho 1.1 toho druhého cyklu, takže podívám se samozřejmě na to, samozřejmě jsme se na něj podívali už v minulém díle a já jsem samozřejmě říkal, že v případě, že se mi podaří nadropovat nějaký věci a tak dále, tak se na něj podíváme. Nicméně, co se týká samozřejmě buildu, tak žádný extrémní změny tady nejsou, tady mi padly akorát tyhle ty bodky, které teda nejsou úplně to jako nejlepší, co by mi mohlo padnout, nicméně tadyhle jsou důležitý ty jeho implicitní staty, které mi dávají samozřejmě armory a redukují damage z kritických zásahů. Což samozřejmě dost pomáhá, takže můj armor je teď momentálně 48%, když aktivuju Dead Seal, tak je to někde kolem 70%. Takže samozřejmě už jako vydržím zase o trošičku víc. Každopádně samozřejmě ten Aberrot jako takovej tak není o tom, že by byl extrémně těžký jako nějakou na obtížnost, ale musíte se naučit spíše ty jeho mechaniky. Ta první vlna, se kterou jsem nevěděl úplně, co se s ní jako trošičku počít, jaký mám samozřejmě přeskočit, tak je to samozřejmě o tom teda odběhnout daleko od něj, takže zkusíme to. Máme samozřejmě 5 pokusů, takže dneska počítám, že tohleto video bude pouze o Aberrotovi a pokud by se nám samozřejmě nezadařilo ho porazit, nebo mě teda konkrétně, tak samozřejmě se na něj klidně podíváme někdy příště, až budu mít teda potom opravdu už jakoby nějakou lepší výbavu, trošku na grindě něco, ale dneska tomu dáme teda těch 5 pokusů, první pokus samozřejmě projedu úplně od začátku i s těma Harbingerama, který tam jsou, potom následně se podíváme, nebo ne podíváme, ale potom samozřejmě ty Harbingery, když tak budu přeskakovat, budu to stříhat postupně. Máme teda 5 pokusů, uvidíme, jak daleko se u toho Aberrota dostaneme a nebudeme se to samozřejmě zdržovat, jdeme rovnou na to. A v případě samozřejmě, že se nám nepodaří, což nepředpokládám, že by se nám podařilo ten první pokus, tak to samozřejmě potom budu nějakým způsobem teda stříhat, aby jsme nechodili furt ty Harbingery a tak dále. První pokus si teda samozřejmě dáme i s těma Harbingerama. Jasně. Tak jo, to byl první pokus teda, bohužel. Bože. Já nevím, proč je tady ta kamera tak strašně jako blízko, no to docela maté, ale v pohodě. Dobře, k Aberrotovi už jsme se dostali jako takovýmu, jenže vždycky mě vypnul na tu jeho první vlnu. Jsem totiž nevěděl, že ono to nejde přes svou mapu, opravdu musíte skočit. Strašný hajzlové. Yeah.
Tak jinak samozřejmě, co se týká jakoby postavy jako takový, tak já mám poměrně dost samozřejmě nevýhodu v tom, že ona tady ta postava není tak úplně na dálku. Takže to samozřejmě není úplně worth it v rámci toho damageování, obzvláště jakoby toho Aberota i těch blbečků. Ale co se týká těch Harbingerů, tak ty jsou samozřejmě ještě jakoby v pohodě. Ten Aberot je potom samozřejmě o něco horší právě z toho důvodu, že on na vás jakoby, on kástí hodně věcí jakoby z dálky, bo posílá tam taky ty jeho různý vzhledem k tomu, že tenhle ten Reaper opravdu není nic jako extrémního na krátký nebo na dlouhý vzdálenosti, tak musím hodně mechanicky ho uhrát, se pokusit samozřejmě. Ale uvidíme, třeba se zadaří a dostaneme se třeba do nějaký jako damage fáze, kde. No samozřejmě vidíte, že i ten armor jako sám o sobě tak samozřejmě dělá poměrně hodně, že už mě většinou na nějaký ty jejich standardní údery tak mě nesundají vlastně na jednu ránu, což je samozřejmě fajn, i když je to prostě nějaký menší procento. Nehýluji mi, potřebuji teďka toho Reapera dát, to je proces. Potřebuji toho Reapera sundat. Tak, let's go. Možná ani teďka nemyslel toho Reapera, ale pro jistotu. A vy vlastně od něj musíte takhle dál. What the fuck? What the hell? OK. Dobře, tohle to bude úplně strašně na hovno. Já nevím, kde se jako okolo něj mám hejbat, protože on tam posílá ty koule a všechny tyhle ty srande. A to bude jako hodně náročný. Tak, každopádně já samozřejmě skipnu ty Harbingery a potom se samozřejmě ozvu, až budu u Aberota. Tak, OK, dámy a pánové, takže jsem opět u Aberota. Zatím jsem teda neumřel na těch Harbingerech, což je samozřejmě fajn. Se budu muset držet spíš jakoby u něj, protože on tady posílá sice tyhle ty randy, ale... Co se týká HPček, tak to nebude zase tak obtížný, tam opravdu spíš jakoby v rámci...
Au. Oh, oh, oh. OK, dobře. Já už jsme se dostali někde na nějakých 80% a on jako docela rychle kástí ty, vzhledem k tomu, že já nemám tak rychlej movement speed, tak je to samozřejmě jako úplně nic jako extra. Nicméně. Máme ještě dva pokusy, takže samozřejmě zase skipnu ty Harbingery a podíváme se potom samozřejmě zpátky na Alberota. Tak ok, dámy a pánové, jelikož se mi povedlo teďka na těch Harbingerech umřít, tak máme tady teda poslední pokus a ten se teda projdeme úplně celý, ať to samozřejmě není zase úplně nejkratší video. Nicméně, doufám teda, že se zadaří samozřejmě, ale whatever. Každopádně ten Aberot jako takový není jakoby úplně, jak jste sami mohli vidět, já jsem se osobně dostal teďka na nějakých 80%, takže jako v rámci damage jako takovýho, tak jsme na tom v pohodě. Ale opravdu spíš jde o tu obranu, abych já měl víc HPček, víc toho armoru, naučil se samozřejmě ty jeho mechaniky a tak dále. Takže. Bez toho to jako opravdu jako nepůjde, logicky, ale... Mě vždycky musím i u těch Harbingerů prostě čekat na ten decíl, aby bych měl prostě tu obranu z toho. Že ve chvíli, kdy já prostě nemám ty armory nahoru, tak prostě ten damage potom bolí. Naštěstí jsem měl ještě aktivní ten decíl, takže mě nesunul na ránu. Tadyhle momentálně si počkám na to, až se mi vybije ten Reaper, abych ho mohl znovu aktivovat. Jo, počkej, je cooldown na Reapera. A to teda 20, já samozřejmě tím, že jsem vlastně změnil ty boty, tak nemám zvýšený cooldowny, to znamená, tady jsou teďka ty standardní 20 vteřin a tak dále, což samozřejmě poměrně dost, ale ono ty cooldowny potom budu řešit spíš jakoby skrz opasek, kde
ty cooldowny jsou asi lepší, ale samozřejmě dají se dát i na boty, ale potřebuji potom nějaký lepší drop. Nedám to, bohužel. Bohužel to jako nedám. Budu muset prostě změnit HPčka, armory, ještě všechno prostě budu muset jít nahoru. Každopádně dámy a pánové, to byla teda ukázka Aberota samozřejmě. Dali jsme tomu 5 pokusů. Myslím si, že asi bohatě stačí, aby jsme zjistili, že to samozřejmě nedám. Nicméně samozřejmě za kamerou budu samozřejmě zase farmit, nechci samozřejmě slibovat, že Aberot bude hned zítra nebo něco takového, to určitě ne, ale samozřejmě pokusím se natočit to video co nejdřív. Nicméně prozatím se ještě můžeme podívat, samozřejmě máme tady arénu, na kterou jsem taky osobně se s touhletou postavou samozřejmě zvědavej a potom se samozřejmě ještě přesuneme dál na nějakou další hru, v případě teďka samozřejmě Last Spell, který máme rozjetý, a potom samozřejmě někam dál. Každopádně dneska takovýhle kratší video je jenom taková ukázka Aberota, ale zatím ho teda nedám, bohužel. Každopádně já vám děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa ze hry Last Epoch s největší pravděpodobností zítra odpoledne a podíváme se teda ještě na arény jako takový, kam až se tahle postava teda bude schopná dostat. Každopádně ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.